Strana 54, cvičení 2. Přečtěte si zadání, přerušte video a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, společně, jaké je zadání? Vyřešte slovní úlohy. Úloha A. Do hotelu koupili 26 nových postelí po. 14 990 korunách a 14 nových postelí po 19 490 korunách. Asi jaký podtrhnu. Kolik korun za postele zaplatili celkem, tak to si myslím, že nebylo nic těžkého. Prostě jedny postele 26 x 14 990 pěkná pálka, druhé postele 14x19490, no a ty dva výsledky sečteny. Takže vám vyšlo 662 600 korun, pěkná pálka, pěkná částka za postele do nového hotelu nebo do hotelu, dobrý. No a teďka Bčko, na jarmarku prodávali kelímek čerstvého moštu za 15 korun a každý pátý kelímek nabízeli zdarma. Aha. Kolik korun zaplatili kamarádi, když si objednali 12 kelímků? Každý pátý kelímek nabízeli zdarma. Takže počkat. První se platil, druhý se platil, třetí se platil, čtvrtý se platil. Tedle bude zdarma. A zase 1 2 3 4 tenhle zdarma a o nich měli 12 1 2 takže mezi těmi 12 jsou dva zdarma takže když se na to tak ledívám 10 no, je to tak hm? je to tak jeden kelímek celkem kelímku 12 5. a 10. kelímek zdarma já jsem si to raději nakresl placené kelímky 12 2 10 takže 10 krát 15 korun zaplatili 150 korun. Tak, to první bylo hodně lehké, tohle bylo maličko na uvažování.